Nedávno jsem dostala takový dotaz, který mi přišel již víckrát v různých podobách. Tak já zhruba shrnu, o co jde. A sice, psala mi žena, jsem v manželství, máme s mužem děti. No a do toho se v mém životě znovu objevil muž, se kterým jsem již před mnoha lety měla velmi silný kontakt. Tehdy on byl ženatý, teď jsem vdaná já. Je tam obrovská energie, pořád na něj musím myslet, je to velmi silné, velmi intenzivní. V manželství už je to takové, bylo tam mnoho zranění, staráme se o děti, ale není tam blízkost, není tam intimita. No a teďka, co s tím? Mám následovat volání srdce, mám jít za tím mužem, který teďka už je dostupný, už je rozvedený mezi tím, ale nebo mám zůstat v manželství, mám zůstat v rodině, mám zůstat s dětmi a svým stávajícím mužem. A jak se mám rozhodovat, co je hlava, co je srdce, co je správně, co je špatně? A jak už jsem říkala, podobná otázka mi přišla v různých variantách toho příběhu a za poslední roky xkrát. Takže moje slova k tomu, a i když každý případ je jedinečný, takže na to neexistuje nějaká univerzální rada, ale přesto se pokusím shrnout určité základní principy, které by v tom rozhodování mohly být podstatné. Tak. Nejprve tady máme i otázku toho manželství, toho stávajícího manželství, kde jsou děti a kde podle tazatelky došlo i k zraněním, uzavření se, odcizení. Logicky vlivem toho vymizela ze vztahu blízkost a intimita. Když nás ve vztahu ten druhý zraní, tak se zavíráme. Když se zavíráme, tak se odcizujeme. Když se odcizujeme, necítíme blízkost a necítíme intimitu. Pokud máme sex, je to sex, není to milování, není to o propojení. Já jsem ještě říkala, když nás druhý zraní, k tomu doplním, že někdy to, když nás druhý zraní, může být i, že my sami sebe zraňujeme svým vlastním postojem. Jo? Že nějak interpretujeme to, co ten druhý dělá a říká, a on v podstatě aktivuje naše zranění, která byla starší než ten vztah, ale my je projikujeme na toho partnera, respektive v tom vztahu se ta stará zranění mohou úplně skvěle zaktivovat a znovu ozvat. A tím pádem to, co ve vztahu s partnerem či s partnerkou zažíváme jako zranění, velmi často nebývá jen o tom, jak se chová ten druhý, ale i to, co v nás už je aktivní ze dříve jako zranění a jenom se ještě pak víc zobrazí. A když čtu nebo slyším, že ve vztahu došlo k odcizení, protože tam byla i různá zranění, tak moje perspektiva na to je, že by možná stálo za to podívat se, jak se znovu zblížit. A většinou děláme to, že když jsme zranění, tak jakoby utíkáme z toho vztahu. Ale někdy je to běh na krátkou trať, protože ta vnitřní zranění nás doženou i v dalším vztahu. A vždycky stojí za to, pokud nejsme ve vztahu s někým, kdo je vyloženě toxický, zlý, manipulativní a tak dále, ale stojí za to podívat se tomu pod pokličku a zkusit najít cestu k tomu, jak se znovu otevřít. I když nás něco bolí nebo bolelo, i když jsou mezi námi stěny vystavěné z toho, co bylo ve vztahu složité, tak právě se podívat, jak bychom tohle mohli nechat spadnout dolů. Je logické, že když jsme v nějakém takovém odcizeném, složitějším období, tak jsme současně i náchylnější vůči tomu zamilovat se někde jinde. A vidět pak právě třeba i ten potenciál toho vztahu s někým jiným, kde ta zranění logicky ještě nejsou. A kde my se ukazujeme v tom nejlepším světle a toho druhého vidíme v tom nejlepším světle. Tak to je taková moje první úvaha, říct si, OK, zkusme se podívat, jestli to manželství by se dalo ještě transformovat. Jestli se dokážeme ještě znovu jeden druhému
otevřít, jestli dokážeme odpustit a znovu si být blízko. Přesně tady na to máme zaměřené naše kurzy pro páry. Takže to bych řekla, je taková bezpečná prověrka, kde zjistíte, má to cenu, nemá to cenu. V podstatě během víkendu víte mnohem víc, na čem jste. A můžete zažít i to znovu otevření se a zblížení se navzdory velkým zraněním, která byly v minulosti. A nebo si hold řeknete, no, jako dobrý, ale já už se s tímhle mužem nebo s touhle ženou zbližovat nechci. Jsou to dobré věci, co tu slyšíme, je to dobrý, ale já už jako cítím, že do tohohle vztahu vlastně nechci investovat. Jo? A tam si myslím, že by pak zkrátka mohla být cesta otevřená pro to něco nového, ten vztah, který bolí, který je složitý, který už jsme v podstatě zazdili, a nechat za sebou a otevírat se do něčeho nového. Tak to je v podstatě ta otázka manželství. Teď je tam otázka toho, řekněme, toho druhého muže, který se tam objevuje jako taková spřízněná duše, velmi silná energie, velmi silné propojení. A i to se zkrátka může dít, jo? Že vlastně v určité fázi života potkáme někoho, s kým cítíme velmi silnou energii a je to vlastně někdo, kdo vystupuje v našem životě třeba nejenom krátkodobě, ale už tam byl i dřív, akorát nebyly nakloněné podmínky, teď se objevuje znovu, zase nejsou úplně nakloněné podmínky, ale vlastně by se s tím něco dalo dělat. A teď to je otázka, jo? Ten koncept té spřízněné duše, já věřím tomu, že my můžeme mít velmi silné propojení v podstatě s mnoha lidmi. Jo? Že to není jenom jeden vyvolený nebo jedna vyvolená. Já věřím i na minulé životy a na propojení z minulých životů. A když se otevřeme konceptu minulých životů, tak je jasné, že těch bylo bezpočet. A to znamená, že i kontaktů a hlubokých setkání a hlubokých vazeb je tam bezpočet. A my se pak v tomhle životě můžeme s někým setkat, s kým máme ten hluboký kontakt. A neznamená to, že to je ten jeden jediný vyvolený, ale může to být, že ta silná energie, která se objevuje, nám chce něco ukázat. A chápu, že je složité se v tom zorientovat a vlastně vybalancovat to, kam mě volá srdce, plus teda logika, být nohama na zemi, vidět realitu, zvážit si, jestli ta silná energie, kterou teď cítím, tam bude i za rok, za dva, za pět, a nebo jestli vyprchá, což se nedá úplně předem určit. Ale neříkám, že byste neměli následovat tohle silné propojení, pocit hlubokého souznění, takové to volání duše. Nicméně jsem docela zastáncem toho, že pokud jste na nějaké takové křižovatce, když se rozhodujete, půjdu za ním, půjdu za ní, ale mám tady rodinu, mám tady děti, tak abyste nejprve zainvestovali svůj čas a svou pozornost a svou energii do té stávající rodiny v podstatě, do toho stávajícího vztahu a rodiny. A tam uděláte maximum pro to, abyste byli autentičtí, abyste byli laskaví, abyste byli milující, abyste dali šanci tomu vztahu znovu rozkvést. A když se to nepovede nemyslím za týden, jo? Ale když se to nepovede za pár měsíců, za půl roku, nebo i za rok, tak možná je to znamení OK, tady už mi pšenka nepokvete a bude asi nejlepší pro všechny, když se posuneme dál. V neposlední řadě je užitečné v takových chvílích dělat přání nebo být s takovou modlitbou, dalo by se říct, ve které se soustředíme na to, aby se ten děj odvíjel tím nejlepším možným způsobem pro všechny zúčastněné. A vlastně máte na zřeteli jak svoje štěstí, svou spokojenost, tak tam máte toho manžela, máte tam toho
partnera, který vás láká, máte tam vaše děti a držíte takovou vizi, aby se ten děj odvíjel pro to největší dobro všech, kterých se to týká. A pouštíte svou představu o tom, co to je to dobré. Jo? Vlastně to odevzdáváte tomu, řekněme, vesmíru, tomu vyššímu. Opravdu jenom držíte vizi toho, že se na té nejhlubší možné úrovni děje to nejlepší pro všechny, kteří jsou tím dějem ovlivnění. A máte na zřeteli jejich štěstí, jejich radost, i tu svou. A jako kdyby se otevíráte tomu, aby přišlo to, co přijít má, nebo aby se ten děj rozvinul způsobem, kterým se rozvinout má. Jsem schválně zvědavá, jaké s tématem máte i vy zkušenosti, tak případně napište do komentářů, budu se na ně moc těšit.